Vážení přátelé, abych vás rád přivítal u dalšího záznamu ze Steel Division 2 a přiznám se, že mě trochu zpětně mrzí, že jsem se rozhodl to nepokazit, protože to obilí, které vidíte tady v levé části své obrazovky, bylo původně černé, když jsem to znovu odzoomoval a zase přizoomoval. Toto celé bylo černý, protože to z nějakého důvodu nenačetlo. Ale to není zase tak důležitý, asi si myslím, v tuto chvíli je důležitější říct, že se nám tady schyluje k zásadní velké bitvě, tudíž bez dalších zdržování. Tímhle střihem už asi nikoho nepřekvapí, jediné, co stojí za to zmínit, je, jak jste si asi stihli všimnout sami, zatímco Koenig 42 jde za British 15th Infantry, která očividně má tady něco ze společného se Skotskem, tak Reeve jde za 97. gardistickou střeleckou. Mně přišel komentář na YouTube a pojďme si prohlédnout oba deky. Okay, máme tu tady toho Koeniga, čeká nás sniperský tým, Daimler, tohle průzkumné obrněné vozítko Daimler, taky Humber a do Bčka a ještě jednou do Bčka, to znamená celkově 12x, tu budeme mít sniperský tým, ovšem vybavený tímhle, to je snad Stuart bez vršku, že? I a v IFáčku, ne v Ačku, jenom se Jeepem, ale tohle mi přijde skutečně jako Stuart. Stuart, jo, APCčko, je vidět, že člověk si to tady může i přečíst a dozví se to samé. Samozřejmě, vzhledem k tomu, že je to pěchotní divize, tak asi vás nikoho nepřekvapí to, že nejvíce jednotek bude v kategorii pěchoty. A to jednak útoční pionýři vybavení plamenometem. S tím takovým tím zajímavým, já bych si dovolil říct, v podstatě pneumatikovým zásobníkem na ten napalm, nebo co v tom je. Defenzivní skupina, vybavená dvěma Brenny a třemi Lientfieldkami. Typičtí klasičtí rifles a také rifles vybavení s piatem, to všechno v Ačku. V Bčku potom polní inženýři, leader, teprve teďka leader, vybavený taky piatem. Motorizovaní rifles, což je úplně ta stejná jednotka, i když je jich mám pocit míň než obyčejných rifles, je to tak. Vás je 2, 9, 10, zatímco u těch motorizovaných rifles je to 7, 8, 9. Jo, takže vás o jednoho míň, ale zase na druhou stranu máte tohle motorizované vozidlo vybavené kulometem, to znamená technicky za to se dá říct, že ten desátý člen sedí tady. Přesně řečeno, on stojí tam tak jako docela jako nepříjemně, protože tam se dívám, že tam má hned to sedadlo před sebou, tak to teda jako asi nemuselo být úplně pohodlný. V Cčku potom ještě jednou rifles, ti klasičtí a také rifles vybavení piatem. Tanky, budete mít tu čest s Churchillem v Ačku, sladkýho Stuartíka v Bčku. To je tak hrozně hnusně krabicoidně vypadající tank. Takhle si jim představuju tank, když jste ho stavěli z lepenky normálně, takhle nějak by vypadal. V Bčku potom Churchill a v Cčku ještě jednou Churchill. A když se podíváte tady, tak asi sami tušíte, že ono jako moc na výběr tahle divize zrovna nemá. Jo. Jediný rozdíl je, že v Bčku to bude Churchill verze 4 a v Ačku a Cčku je to Churchill verze 6. Jo, a to stejný. Ještě tady teda dobře Churchill verze 7. Uznávám. Mohla přijít ještě sedmička, ale Koenig se pro ní nerozhodl. Jako podpornou složku této divize tu budeme mít Vickers kulomet, budeme tu mít pátý Churchill, super. A také v Ačku ještě velitele. V Bčku potom další Churchill a ještě plamenometný krokodýl nebo krokodýl, tentokrát bez jakéhokoliv muničáku, který tu samozřejmě je, ale Koenig jej mít nebude. Protitankové zbraně 6-liberní, nebo 6-pounder, ano, 6-liberní dělo, 17-liberní dělo, Achilles, což je asi bezesporu ta nejmobilnější a asi nejlepší věc, která bude k dispozici v rámci těchto čtyř jednotek a v Cčku ještě jednou to 17-liberní dělo. Protiletecké kanóny, žádné překvapení, Bofors a v Bčku další 4 Boforsy. S tím, že vidíte sami, že Humber, Polstein, Crusader dokonce, Tri-Polstein a ještě jeden Crusader. Rozhodně tahle divize má na výběr poměrně solidní protiletecké vybavení, ale my uvidíme pouze maximálně 6 Boforsů. Artilerie potom hmoždíř nebo minomet.
A potom, a ten, už, ten teprve v Bčku, to je zajímavé, zatímco v Cčku bude jedno tohle, jeden tenhle obří hovicr a ještě potom jednou, ale ten jako mimo mapová artilerie, to znamená tohle, tenhle Universal Carrier bude sloužit pouze jako pozorovatel pro tu artilerii. To všechno v Cčku. Ty mimo mapové budou tři, tady tyhle velký hovicry budou až 8 jich bude. No a RAF se pochlubí tajfunama, třema tajfunama v Ačku, které slouží jako lehký bombardér. Potom čtyři v Bčku už tajfuny sloužící jako stíhačky. Další dva tajfuny, co by normální protitankové zbraně. No dobře, lehké rakety tady je, ale předpokládám, že to bude se používat především proti tankům. A potom, aby to náhodou se jako úplně jako nepletlo, tak ve Cčku budou další čtyři tajfuny, střední bombardér. Ano, medium bombardér, ale jako Spitfirey tu jsou, ale jinak tajfun, tajfun. A defenzíva ta nás trápit nemusí. Oproti tomu Reef, jak už jsem říkal, jde za Sověty 97. gardistická střelecká. A je to také především pěchotní divize, byť je motorizovaná na rozdíl od té, schválně je to tady napsané, jo je to tady pěchotní, tak ta je motorizovaná. Poměrně málo průzkumu a svým způsobem ona i ta sama divize úplně na průzkum moc není, jak vidíte sami pouze čtyři sloty. Budeme tu mít rozvědčíky, vybavení, to jsou MP40-ky. To je 6 MP40, jeden sniper, jeden kulomečík a granát kouřový. To je zajímavé, čoče. Razvedozor. No tak rozvědka úplně není ten správný překlad, ale zkrátka jednoduše dozor, to znamená jakoby scouti, no, což je taky český průzkumníci. Daleko zajímavější je ten průzkumný tank. Úplně si neumím představit, jak byste chtěli zkoumat, nebo takhle nenápadně proskumávat tankem, ale zase mít v Ačku zadarmo T-34, kdo by to nebral. Co tam ještě máme? Snajperky, ženy, motorizovanou rozvědku s Jeepem, Jeep, a nebo dozor, respektive na sidekáře, taky dva maníky s kulometem dokonce. Pěchota, budeme tu mít gardy, to znamená gardisty. Můžete se těšit na sapéry, což je velitelský sapér. A také ještě jedno guardia, ale ta tentokrát vylepšená o kulomet DP-28. A také tankodesátníci, to znamená plamenomečíci, ale oni jsou to protitankové. Protitanková jednotka, protože je vybavená molotovem a 8 PP šítama. V Bčku potom další guardia s DPčkem, sapéři 8, štrafníky. Jenom daleko větší. Vidíte sami, že ta jednotka je velká jak blázen. Kolik vás je? 16, 3 kulomety, to znamená 20 lidí tam je. Fakt, 3x 6, no, ano, 20. Štrafníky budou 12 a v Cčku potom guardia ještě 27x. Ta bez kulometu, i když teda jako úplně nevím. Jo, protože vy máte dva ty kulomety, když je tam DP, a když nemáte DP napsáno v názvu, tak máte jenom jeden ten kulomet. Odmlouvám se, trapně jsem se spletl při pohledu na sovětské uniformy. Tanky, Inu. T-34, to asi nikoho nepřekvapí, ale zajímavější. No, tak ty máš tu hlaveň zacpanou a teď nevím, jak to funguje. A důležitý je, že to je tankový hrdina Oskin na své T-34/85. Potom velitelský IS-1. Bčku potom další 16 T-34, další dvě velitelské T-34 a v Bčku ještě dvě IS-2. Takže Josef Stalin 2 nás snad potěší svojí přítomností. Na podporu přijedou ježíš ognemetčíky, což jsou, to už je teda skutečný plamenomet, protože jeden má PP sheet a druhý má plamenomet ROKS-3 a ještě kouřový granát. Také 6 km Maxim. Velitel ve svém M3A1 Combat a v Bčku se nečekaně muničák. Přesloží mi někdo, prosím, co tady napsáno? Děkuji. Protitankové zbraně potom dělo M42, ZIS-2, potom v Bčku znovu ZIS-2 a ještě SU-85. Protiletecké kanóny, podobně jako u těch Britů,
v tomto případě je to Zen Artillery, dvě v Ačku, čtyři v Bčku, úplně to stejný. Kluci skoro jako kdyby od sebe pisovali. Artillerie potom máme hned v Ačku, bude mimo mapový takovou pozorovatel pro mimomapovou artillerii, to je velice zajímavé, to jsem zvědav, jestli se to nějak projeví. Potom tady velitel nebo leader pro ty, pro dělostřelce. Další průzkumník, ale tentokrát letecký, už v Bčku pro mimomapovou artillerii. A to budou rakety, čověče, skoro. Tak to jsem zvědav, teda to skoro vypadá, kdyby to byla... Jo, Andriuša, tady je to nahoře napsáno. Takže mimomapová Andriuša, to jsem zvědav, jak to bude střílet. A v Cčku potom dva opět pozorovatelé pro mimomapovou artillerii a BKA Riverboat, no tak... Jo, jakože skutečně na řece se nachází loď a ta bude střílet na základě pozorování tohoto maníka. Tak to jsem zvědav, protože zvlášť na mapě, kde nebude žádná řeka, by to bylo docela komický. Ale jasně. No a letectvo potom Ilyushin 2M3, fungující co by lehký bombardér, hezky zbarvený, ta tyrkysová ze spodu. Zatímco nahoře tady je to zeleno, bílo, šedý, to je docela hezký, čověče. To vypadá docela solidním způsobem. A potom ještě dvě stíhačky, P-39Q-15 Cobra. A v Bčku potom těžké dva čtyři těžké bombardéry PE-2-83. I když ono je to klasifikováno jako bojový bombardér, nebo stíhací bombardér. Ale přeci jenom... Je potěšující, že tentokrát tady nebylo žádné jakože nenačtená textura, nebo spíš nedodělaná textura. Tak, pojďme zpátky na bojiště. A teď jak se na to dívám, tak zpětně musím uznat, že byl docela vtipný můj komentář o tom, že by byla sranda, kdyby tady řekla žádná netekla, protože co teče uprostřed mapy? Pojďme raději na tu samotnou bitvu. Koukám se, že Reef tady docela zásadním způsobem letí kupředu. Tady v tomhle městečku asi se bude velice rychle zřivě bojovat, zatímco tady jeho soupeř, já jsem ještě nepředstavil, BDC Colonel Koenig 42, zatímco Reef je pořád jenom Reef, tak úplně tak s tím zdá se nepočítá, naopak jeho silnou stránkou tady je pod jako snaha být tady hodně defenzivní, zatímco se dívám, že ohnemečíky Reefa se vůbec jako neohlíží vlevo vpravo a letí vstříc nepříteli, například tomuhle šestilibernímu dělu, které se přiznáme umístěno velice, velice hezky, velice takticky, ovšem na to se tady nehraje. Tady ještě navíc tanko desátníci člověče zuřivě pálí po postupujících Koenigových jednotek. Já jsem se skoro až zarazil, jestli náhodou nemám nějakou vyšší rychlost, protože ty jednotky postupují úplně šílenou rychlostí. Stejně tak tady Reefovi ognemečíky ve třech vydáních postupují velice kupředu, velice zásadním způsobem. Reef okamžitě tady využívá svoji artillerii mimo mapovou, kterou jsme konec konců viděli, že tady je někde ten pozorovatel. Tady máme velitelské ISK, tady jsem zapomněl zmínit, že tady ten tank, ale určitě jste si ho všimli. Tady jediné místo, kde Koenig je tak nějak vepředu, respektive přes tu řeku je tady, kde se mu podařilo dostat a Reef to tady kryje jenom jedníma gardistama. A jinak, člověče, musím se přiznat, že Reefův útok. A jo, tady koukám, že ISK to šestiliberní dělo, které střílí potom N2A1, které momentálně zvládlo zničit, tak ostřiluje svým ISkem, tady se to taky toho moc neděje, tady bohužel se jeho jednotka vzdala. Přece jenom čelila docela významné přesile, tudíž se není čemu divit. Tady tenhle Maxim momentálně, o něm předpokládám, Koenig neví, ale také ani ten Maxim moc nestřílí, respektive nic nevidí, protože stojí na okraji lesa. Tím pádem přes ten les nevidí nic, ani do toho lesa nevidí. Tady nám to čověčerý vybombardoval takovým zásadním způsobem, že se ta frontová linie posouvá tak brutálně dobře, až i ti útoční pionýři dost pravděpodobně možná se vzdají, ano je to tak, a Reef to krásně zabírá. Tady se naopak Koenig docela pohodlně usazuje, tady nemá sebemenší problém. Přiznám se, že těch defense group je tady tolik, že se v tom až člověk normálně ztrácí, kolik těch jednotek vlastně má, Brit. Tady Maxim už se přece jenom posunul trochu kupředu, aby začal střílet, i když jeho je docela dost zásadně přečíslen. To dělo ustupuje, na které střílelo to ISK, tak si nejsem jistý, jestli člověče zvládnete to. Jako pokosíte, zvládnete určitě. Tady něco bouchlo, to se přiznám úplně netuším co, protože nejsem si jistý, že byste byli schopni házet granáty, ale je dost možný, že třeba to ISK ne.
No, od někud to letět muselo, jo, možná to ZIS-ko vypálilo, taky ne. Tak to asi nejdu, a je to kouřový granát, možná ti útoční pionýři hodili ten kouřový granát, tady tihle mají 3, hezký nálet od ILka, jo, a tihle mají 4, takže to byl vlastní kouřový granát od Koenigových útočných pionýrů. Akorát ten Maxime ve dvou lidech, krásné vzdání se jednotky, nebo přinucení jednotky, aby se vzdala. A myslím si, tady u těch pionýrů to bude horší samozřejmě, protože ti nejsou tak přišpendlení. Ale zase toho Reef krásně může teďka využít k tomu, aby dorazili posily. Humber bohužel rozstřílí asi dost pravděpodobně ten Maxim, protože u něho zbývá už jenom jeden jediný člověk, tady nám to Reef na středu posiluje, dost pravděpodobně se brzy možná začne schylovat i něčemu tady v tomhle sektoru, protože tady má jenom jeden Vickers, Koenig. Reefe, ty mě nikdy nenecháš vydechnout normálně, to je hrozný, ty prostě jedeš, ty tvoje záznamy jsou blablabla. Nestíhám hovořit. Na posilu tankodesátníky ten kulomet už byl zničen, nechce si jistě si všimnout, tady možná ti ohnemečíky jsou trošku překvapivě ještě pořád držení tohohle bodu, což dost pravděpodobně se velice brzy změní, protože ti Rifles už tam postupují. Tady přijíždí na střed do toho sektoru, o kterém jsem před chvilkou mluvil, nějaké posily. A já se konečně můžu zastavit na chvíli, aspoň malinko. Dobrý je tady ten tank. Přece jenom ta rozvědka tanková se hodí na takovéhle momentíky. Také už tady přijela posila zde. Tady to přibyl na posilu kulomet, ale nevypadá to, že by tady Koenig něco plánoval. On je asi rád, že se tady usádil v tomhle sektoru a víc to nebude. Maxim si to rozdává s Vickersem. Očividně zatím Maxim prohrává. Když už byl přišpendlený k zemi. Posádka spanikařila, to je hezký. A co u vás zřejmě? Pryč! A nepřátelská jednotka se vzdala. Přece jenom byla pod palbou tady toho tanku, byla pod palbou z boku tady té M2A1. Tady ta vlaječka přece jenom je. Teď už zase červená, ale byla na chvíli modrá, protože tady postupuje Maxim, který to podpořil. A jsem zvědav, jestli... Když si to s dovolením pauzneme, jenom mě zajímá, jestli Reef ví. Reef neví o těchto jednotkách. To je možná ještě malinko škoda, že ty záznamy Steel Divisionu nedokážou jakoby zobrazit, která ta jednotka je jako v tom neutrálním režimu, pochopitelně. Která ta jednotka je skrytá a která ne pro oči nepřítele. Jo, to možná ještě třeba do budoucna. Tady jako vidíte tu jednotku, ale nevíte. Oni vidí a takhle musíte přepídat. A to je pohled samotného hráče. Jo, aspoň třeba, nevím, nějaká ikonka jednoduchá, já nevím, brýlečky nebo křížeček, nebo nějaká takhle pitomost, aby to bylo celku jasně viditelný. Tady koukám, že Koenig se pokouší ty ohnemečíky vyhnat. Stejně tak ten Maxim asi nemá úplně teďka vhodnou situaci. Další artilerie od Reefa, přijíždí nám Churchill na střed. Tady si myslím doleva asi nemá úplně cenu se dívat. Je vidět, že velice často tentokrát Reef bude využívat Danger Close palbu od své artilerie. Rozvědka musela velice rychle začít souvat, protože se tady vyjevil ten šestiliberní dělo, které bylo na začátku. Ostřelovalo ISko, které se přiznám, asi zdá se bouchlo, ale nevidím, kde by mohlo být zničeno, neboť nikde nevidím hořící tank. A nebo jsem možná slepej, ale jsem si 100% jistý, že se nachází v tomhle sektoru. O, takový přesun, ty brďo, dobrá. A velice hezký zásah, který zlikvidoval půlku zbývající posádky, to jednak, a za druhé donutil tu jednotku ustupovat. A nebo spíš možná Koenig naklikla, aby ustupovala. To je celkem jedno důležité, je v tuto chvíli říct, že ustupují. Maxim jde do protiútoku. Myslím si, že ten Daimler by měl být docela rychle zvyklý, a on na něho nevidí ten tank. Ale možná ti ohnemečíci, nebo naopak jelko nic, ale tyhle rifle jsou hezky přitlačeny k zemi. Takže ti ohnemečíci dost pravděpodobně asi chtěli použít plamenomet na ten Daimler, ale spíš teďka se budou řídit k těmhle Rifles, aby se vzdali. Zatímco byl ten kulomet Maxim, no ten Maximovský tým zničen, stejně jako ti ohnemečíci, protože tady z boku ještě přijíždí další Daimler.
teďka už konečně ta rozjetka na něho viděla, to trošku Daimler nevychytal, protože ústupoval nebo ujížděl přesně do toho sektoru, kam zrovna ta T34, kam ta T34 směřovala. Koukám, rýfe si dáváš, nevím, jestli to byla chyba nebo to schválně, jestli je to schválně a ty to celou dobu vidíš, tak je to docela dobrý. Typhoon udělal pěkný typhoon s těmahle gardistama. Začíná nám za chvilku fáze C, ještě stojí za to zmínit, že Reef pořád ještě drží 14 vlaječek, jako na začátku hned, co vlastně jsme v podstatě začali hrát. A tím pádem Colonel Kerriga 42 čeká za 25 minut a nějaké drobné porážka. Vy máte kulomet, no. Další Danger Close artilerie, když ta je po mně. Jo, ono možná, jestli jsi to schválně nenastavil na to, abys věděl, kam to máš dát tu artilerii. To mě taky teďka napadá. Ale další velice hezky umístěná artilerie. Samozřejmě, možná ještě stejně dobrý by to bylo třeba tady, kolem toho kostela, tady tohodle. Ale tady by byly přece jenom 3 jednotky, takhle to vypadá na 4. Samozřejmě, taky záleží na tom, jestli se něco zasáhne nebo ne. ISK se nám člověče přesunulo na další pozici, tady se nám německé, ruské tanky srazily, výstřel hodně bokem. Obdivuji detail, který si někdo dal tu práci vymodelovat na zadku toho tanku. Tady hezký zásah minometem. Pokud to nebyl některý z těch Churchillů. Ty brďo. T-34 zničena, ne? Tak ne, ono to vypadalo podle toho výbuchu, že jo. Ale naopak 100% víme, že byl zničen jen Churchill. Tady byl zabit nabíječ, také už šel do kilu celý tank, zatímco tenhle Typhoon, asi jste viděli, jak jsem letěl. A ty Rusové se v podstatě zasmáli, řekli si Stolična já a jeli dál. A ještě přijíždí na podporu další tank. Ty sladký stuartíky, nejsem si úplně jistý, jestli dokážu něco takového zastavit, protože tady je další zásah na pažbu těch 3 tanků na středu. Ale přesto je to 13-11, což by mě schválně zajímalo, kde se co změnilo, neboť nejsem si úplně vědom toho, že by Reef ztratil některou z vléček. Že si Liberka je konečně minus, ta která tam byla v podstatě od začátku. Samozřejmě ti rifle s piatem jsou o dost nebezpečnější než tady ty žmolky, které se sem někde řítí a už ani nevím kde. Jo, tady. Už se na to podívej, tady těto sladěvčký a ještě krabicoidní. Honey Stewart, ten už ten název, ty brďo. Taky ustoupili za řeku, aby se opět vrátili za podpory pěchoty. Pak to máme dál. Tady to člověče pořád tak nějak, teď je to 12-12, protože tahle vlaječka padla do rukou Koeniga. Neboť tomu tady zbyli ti rifle s piatem, Reefovi už jenom rozvědka. Typhoon zničí ZISko, ano je to tak, a vyčistili část lesa. Ale, že jo, ta rozvědka, protože je to, teda respektive ten tank, protože je scout, nebo průzkum, tak nehybe s frontovou linií. Tak samozřejmě ten Stuartík možná bude stačit na ten nákladák Guardie, ale oni stihli vylézt. Co to má vůbec za zbraň, ten Honey? A jo, má to dělo, čověče. A teďka koukám, že ti gardisti jako nezažívají úplně veselé chvíle, protože se to na ně spustilo ze všech stran. Tenhle útok přece jenom snažím se pozorovat. Vidím, že další podpora sapérů, gardisti už jsou tady dokonce dvakrát, tím pádem vyhnali ty rifles. Defense group zuřivě se snaží zastavit a zničili taky ty rozvěd.
Takže Reef opět utíká, nebo minimálně couvá, ale vážně by mě zajímalo, která vlaječka teda znamenala to. Ta remíza je jasná, to je tady, ale že to bylo jenom 13-11 a ne 14-10. Přiznám se, že se v tuto chvíli v tom plně neorientuju, ale důležitější asi je zmínit to, že tady bylo zničeno 17 liberní dělo, které jsem dorazilo na podporu té toho 6 liberního. Já si naliju pitíčko. Teď jsem si polil stůl, výborně Jiřo, zaskoroval si. To je tím, že máš kahan. Plnej vody samozřejmě. První hany, sladoučkej medík, který jsem spozoroval, bouchl. Ty T-34 společně s ISKem už tady zničili dalšího Churchilla, tady nám to začíná docela hořet, tady jako je skladíš, takový odpadák v podstatě, vrakoviště. Koenig tady to posílil dalšíma jednotkama, což je sice super ultra bombastický, ale nejsem si úplně jistý, jestli je to zrovna část bojiště, na kterou by se měl soustředit. Tenhle Typhoon to opět zkusil na to ISK. Kluci tankoví se zasmáli, tady velice hezký nálet, takhle jako by dopředu, díky čemuž tyhle dvě jednotky byly přišpenleny. To bylo velice hezký, protože to dopadlo předně, že jo. Stíhačka zareagovala bohužel pozdě ze strany Reefa. IL-2 ustupuje. Souboj T-34 Churchill společně s Achillem teda vyzněl nakonec pro Scotty. Churchill ovšem zničen a naštěstí pro Reefa ten Achilles nestřílí, protože ani nevidí na to ISK. Typhoon možná ale to nahradí, nebo ten bude střílet na gardisty zase, pozor. Žijou. Ale už ne mnoho. A tak tady přece jenom se spouští útok. Trvalo to, ale je to tady. Koenig si to hezky připravil a vzhledem k tomu, kolik je tady jednotek, si myslím, že tyhle dvě vlaječky pro Reefa budou velice brzy ztraceny. Přesto však kostel dobit, v této části sapeři postupují dopředu proti pěchotním nebo polním inženýrům. Štrafníky tady se rozhodli přeplavat. Dobře, tak oni chodí po vodě, omlouvám se, vidíte 40 ježíšů, anebo už jsem vypil tolik stolična je já, že mám halucinace, ale ti soudruzi umí chodit po vodě. Ale hlavně, že ještě zdrželi schválně ty zbraně nad hlavou, aby to vypadalo, že jsou ve vodě. Tak to potom jo, no. Tady bohužel však jednotka zničená, ale myslím si, že to úplně Reefovi vadit nemusí, neboť ten střed teďka vyznívá velice jeho prospěch. Co se děje tady? K mému překvapení ten útok docela vázne. Tady se sice dokázalo dostat modré uskupení do tohohle baráku. Ilšturmovník pravděpodobně zničí ten Humber. Nepovedlo se. To byla asi minometná artilerie. Přiznám se, že nevím. Ale nevidím tady nikde minomet od Reefa, který vlastně ani nemá, on má všechno mimo map. Ty máš jenom mimo mapový. Gardisti bohužel na chvíli dobili, ale nakonec přece jenom ztrácí. Tady je teda už útok přímo do tohohle města. No, vesnice města, tak je tady docela dost baráku, to už by se skoro dalo říct, že to je město. Typhoon s dalším náletem zastavil gardisty, ale ten postup se přiznám, nevím jestli úplně není. A možná až zbytečně intenzivní. Přijíždí Josef. Sarionovič, Stalin 2, který očividně nabíjel, takže už něco někam vystřelil, ale teď už zase nabíjí. Ne, zaběžuje. A netrefil Hambra, škoda. Typhoon s dalším náletem, zničená gardistická jednotka, no Guardia. A vzhledem k tomu vlastně posunu, tahle vlaječka padla teďka do rukou zase modrého týmu. A tím pádem to 14-10. Tady přece jenom útok, dokonce byl tady zničen T-34. Úplně přesně nevím, kde teďka je, ale cítím, že ho brzy najdu, tady ho máme. A tady ten útok, nechci říct, že byl zbrklej, ale byl takový jako hurá docela, protože to tady vůbec nebylo zajištěný.
A vlastně teďka díky tomu ta vlaječka padla do modrých rukou, do skotských rukou. A tím pádem je to zase, aspoň na chvíli to bylo 12-12, teď už je to zase 13-11, protože tahle vlaječka padla zpátky do červena. Tento sektor poměrně zajištěn, dokonce ještě přijíždí další posily. Zatímco zde. Už se koukám, že se Britové rozhodli, že aspoň někde ty Rusáky sejmou. A bylo to tady. Přesto to ale Reefovi vadit nemusí, protože vede 14-10, už 15-9. Neboť tahle vlaječka je opět červená. A dokonce tady gardisti hezky pálí do boku těm rifles, i když jsou jenom dva už. A než to dořeknu, tak možná bude jenom jeden. Slyším nějaký takový hučení, jak kdyby, aha. Další trojitá skupina Rusáků v tancích, ve spoustě kovů. Tomu je úplně nechápu, co dochází za munici. Protože tady je 10, 12, 15, 3,5 tisíce. Tady mi to neřeknete. Ale... sedí v něm holub, což je fajn. Je vidět, že ty nálety si teďka ty Rusy vyměnili. Ti gardisti to přežili, ten, ti rifles ne. Ale říkám si, jestli ten Typhoon náhodou nezaměří. Maxim kilomet. Říkal jsem si, že to nebude jeden z těch tanků, který tady stojí, ale nakonec ne. Naštěstí pro Reefa tady hned přijel náhradní, v podstatě ten už byl na cestě. Tady sapéři zahnání, tím pádem je to asi 14-10, ale přece jenom pořád je to vedení, dost významné vedení. Tudíž... není důvod se čeho bát. Tady máme tu, toho pozorovatele pro... Andriuš, už se chtěl říct, měli jsme. Jo, měli jsme. A nemyslím si, že byl schopen vystřelit. Ale skoro si říkám, že tady se nějak jako koncentrují modré jednotky, jestli náhodou nepřijde nějaký zuřivější útok. Jsem na to schválně zvědav. No a pak zatím tady se zdá, že to chce Reef vyčistit. A dost pravděpodobně asi, když získá tuhle vlaječku, což se právě teď tak stalo, tak se rozhodně zlobit nebude. Tady připokládám, že i Britové nebo Skoti umí běhat. Ano, umíte běhat po vodě, gratuluji. Někteří teda jenom stojí. Ale budou zahnáni. Pokud zvládnou utéct. Hezký pokus. Další hezký pokus o zničení je skále, protože to hovado je tak velký, že ho bude muset zabít mrtvice, no. To se bude muset zlikvidovat sám, jako sami to ISko nezničíte. Kulomet Vickers to zkoušel sympaticky, ale bohužel ne příliš úspěšně. Je skoro, jak kdyby byl full scriptum teďka, že? Vůbec to nevypadá jako strategie. Což oceňuju. A je na to, jak to jede krásně plynule. Tím, když samozřejmě moje sestava je trochu lepší, no. Protože doznala určitý změn v posledním roce. Ale i tak. Myslím si, že... tohle dělo bude bombardováno. Tak nakonec ne, nakonec člověče ten... tady? Co? Ejo, tady jsem. Krásné zničení děla. Ta zen artillery se moc jako netrefuje. Snaží se, pálí zuřivě, ale... to je tak vše. Fakt mě zajímalo v čem... Jo, tak teď už vám došel tady kulomet.
Teda předpokládám, že to je kulomet. Vypadá to, že jo, tak to potom chápu, to je ten, myslím si, ten vrchní kulomet. Tady tenhle. Protože ty DPčka... Přiznám se, jeden je tady. A to, ten druhý je tady. Tenhle šestý liberní dělo asi ten tank zničili. Dost pravděpodobně ano. Co to bylo za... To bylo nějaký TNT. Jo, to byl granát. Bohužel se vzdali. Tady tenhle tak má zaseklou hlavu. Hlavu. Věž, hlavu. Tudíž nemůže úplně dobře střílet, ale teď se to snaží opravit. A ještě má zaseklou tak blbě, že můžu má dozadu, no tak to je hezký. Další gardice se vzdali, tím pádem tady teďka momentálně Koenig utržil velice dobré vítězství. Minimálně dílčí, ještě navíc zničil ten tank, tudíž tady to vyčistil naprosto krásně. Ono to, jak tady situace pro něho vypadala bledě, tak teďka naopak vypadá celkem sympatický. Tady bohužel to úplně tak pro něho sympaticky nevypadá, přesto tady myslím si dostatečný počet jednotek na to, aby to Reefa aspoň na chvilinku zadrželo. Další Typhoon. Asi na ty štrafníky. Ano. A teď ještě tady takový Strudel Rifles. Zatímco Reef, koukám, že zatím úplně žádné posily nevidím. No a pak další úspěšně zničený tank ze strany Koeniga. Že to je 16-8, člověče. Na to, jak já jsem nahypoval, že Koenig jako teďka se to obrací a teď jde do akce a tak dál, tak naopak, no už je to 17-7, člověče, já nestínu to ani doříct tu větu, už je to další. Tady máme ten muničák, o kterém jsem hovořil, který Koenig nemá. Jo, to ta sniperka vystřelila, nebo sniper. A likvidují teda ty útočné pionýry víc než dobře. Slyšíte, ten sniper vystřelí a minus jeden. Tak teď se netrefil, to bylo poprvé. Ale jo, tady je spuštěn protiútok, myslím si, že to je vidět. Akorát problém je, že tady není za stolik vlaječek na to, aby to nějak jako něco zvrátilo. To by se muselo dostat aspoň třeba sem. Tady jsou další tři. To už by bylo přece jenom veselější. Přesto se to relativně srovnává, tady hezký double kill náhletem. Už je to, no bylo to 14-10, teď je to zase 14-10. Ono přece jenom ty vlaječky se posouvají a mění to celkové skóre velice rychle. Tady myslím, že ti štrafníky taky brzo padnou. A tady koukám, že teda jako něco podobného jako předváděl na začátku Reef. Akorát to neutočí T-34, ale medoučké stewardíky. A to Zejesko se jako zasmálo, jak po něm střílel a zničil ho. A to stejné i ten druhý. A tak Zejesko taky zničeno, ale to i ten druhý steward. Tudíž je to přece jenom 13-11, což už je vyrovnanější. Přesto pořád to ještě nevypadá pro Koeniga, ale vůbec zatraceně vůbec dobře.
Tady jsem na to zvědav ještě teda. Oni přijíždí na nákladácích, jo. Třeba ten Stuart do něho vystřelil ze zadu, ta T-36 se otočí a vypálí to do něj, hele. Zaměřuje. Odraz. Bum. No to je v podstatě takové jako zhrnutí celé téhle bitvy, no v podstatě. Takové jako od Koeniga sympatické snažení, ale Reef jako se rozhlídne, co toho vlastně otravuje a udělá plesk. A tady to sice bylo relativně vyčištěno od Koeniga, což palec nahoru to každopádně. A dost možná ještě tahle vlaječka možná zmodrá. Ale samozřejmě přijíždí, já stalo se tak, ale přijíždí posily, které si to bez problémů pokryjí. Další nálet Typhoonem. Opět člověče ten sovětský tank nebouchl. A tak teď už jo. Asi dost pravděpodobně ho dodělá ten Achilles. Avšak zatímco jsem se nevěnoval levé části, tak ta opět postoupila daleko, daleko za řeku směrem dopředu z našeho pohledu. A tentokrát je tady opět daleko víc jednotek, než měl, no u Reefa měl tak pravdě plus minus si myslím stejně, ale v případě Koeniga už je to o dost jako rozdílnější. Ten tady toho má daleko méně, zbývá 5 vteřin a tato bitva je rozhodnuta. Tady sice ještě se nějaká jednotka sovětská vzdala, tady měla letět artilerie, ale dasist ende. Tudíž Bobr viděl Reefovo vítězství. Ale vidíte sami, že to bylo spíš ohledně jakoby pozic nebo jakoby momentální převahy, protože na počet killů je to více než vyrovnané, dokonce Reef měl o 60 killů méně. A když se podíváme na tu chronologii, tak první dva killy jdou na účet našeho kolonela. A taky konec konců ještě je tady vidět spousta. Třeba tenhle Churchill dvouhvězdičkovej dal dvě jednotky pěchotní. A tak dál, a tak dál. Takže já vám děkuji za pozornost, děkuji také Reefovi za zaslaný záznam. Vidím, že si mi ho zasílal kdysi dávno, už možná víc než půl roku to bude. Přiznám se, že nevím. Ale dostal jsem se k němu až nyní a příští týden se u Steel Division zase těším. Na shledanou.